abych vás přivítal na slavnosti poklepání na základní kámen rekonstrukce Plaského pivovaru. Je to stylové, protože tady vzniká Centrum stavitelského dědictví, takže je tady kamenné nadpraží okna, čili je to stavební prvek, který vlastně bude součástí expozice. A stylově bude také poklepáno na tento kámen tímto exponátem Národního technického muzea, což je kladívko z 50. let 19. století. Je to kladívko, kterým vlastně získal, nebo kterým se vyučil český architekt Josef Zítek zedníkem ve Vídni. Každý ten, který dokáže ochránit památky, který si jich váží a který pro ně udělá všechno, co udělat může, byť je to často jenom třeba otázka myšlenky a podpory, zachraňuje a chrání pro naše budoucí ten nejzácnější dar, který tady máme. Já si proto velmi toho vážím, že jsem se mohla společně s vámi setkat právě na této příležitosti, kdy se má zachránit jedna z dalších budov, která za záchranu stojí a navíc, která bude mít další a dosti hluboký smysl svého využití. Setkáváme se na místě, které se vyvíjelo po staletí a na jehož podobě se podepsala jména tak významná jako Jean-Baptiste Matthieu, Jan Santini nebo Jan Ignace Dietzenhofer. Já bych chtěla poblahopřát Národnímu technickému muzeu k tomu, že se mu podařilo připravit projekt, který byl úspěšný a který dnes tedy bude i zahájen v té fázi stavební. A velmi držím palce, aby se ho podařilo dokončit v termínu a v té kvalitě, jak jste si přece vzali. Tady je ještě hodně, hodně práce a ono se to dá naplánovat, ale nakonec to není tak jednoduchý. Ono se začne a věřím tomu, že se najde spousta věcí, s kterými člověk nepočítal, které se budou muset udělat. Jsme potěšení, že jsme dostali příležitost a byli jsme vybráni na provedení rekonstrukce této části v Plasích, která se stává z pěti objektů, z domu Mlínice, z domku Sládka, z vlastní Mlínice, z garáže a pivovaru. A já přeji této stavby, aby byla stejně tak pevná, silná a stabilní, jako je tento kámen, tento nástroj a myšlenka pana Zítka a jeho odkaz. Přeji úspěch Centru stavitelského dědictví, ale velmi bych si přála, aby se zaměřilo právě na to předání tradičních technologií. Aby těch mimořádných událostí, co bylo co nejméně, a skutečně, aby ten termín, který je stanoven na 320 dnů, se podařilo splnit.